Hubbleův dalekohled je společným projektem americké NASA a Evropské kosmické agentury ESA. Tento obří kolos o velikosti autobusu krouží nad našimi hlavami ve výšce 600 km už 29 roků. Poslední servisní mise proběhla právě před 10 lety a vdechla Hubbleu nový život. Tento unikátní přístroj má za sebou stovky vědeckých objevů a jmenujme proto jen některé z nich. Je to například první fotografie povrchu hvězdy, šlo o hvězdu Betelgeuse se souhvězdí Orionu. Hubbleovu dalekohledu se podařilo detekovat polární záře na planetách Jupiter a Saturn. Pozoroval také pád komety Shoemaker-Levy 9 na planetu Jupiter. A Hubbleovu dalekohledu se podařilo detekovat černé díry v centrech galaxií. Není divu, že se tento jedinečný přístroj stal ikonou současné astronomie.